Já vás vítám dneska u dalšího dílu, případně samozřejmě u dalšího streamu, aktuálně na hru Stardew Valley. Tak, trošičku se ještě přece jenom pohrál s tím chatboxem, co znamená, je posunutý na místo, kde by teoreticky ani nemusel zavazet. Minule jsem se koukal, že to přece jenom trošičku bylo jakoby dost vidět, bylo to dost takový, ne že nepříjemný, ale bylo docela to zavadilo. Takže je to posunutý, samozřejmě to uvidíte sami a já myslím, že už by to takhle mohlo zůstat, přece jenom vypadá to spíš jako chat ve hře, než normální chat z Twitche. Zdravím tě, Kavi, vítej! Tak, dost kecání a jde se rád. Tak, pokecáme s Abigail, co nám zase krásně řekne. Já mám u ní furt plné počas srdíček, což je takový, přece jenom udělala jídlo. Hitting ground to build, I got something, díky moc, kotě. Aspoň tak, no hele, já ti za to dám kámen. Chceš kámen? Já vím, že nechceš, ale nic jiného to ti nezbývá. Tak. Jinak ani nevím, jestli teďka budou zase nějaký ty eventy, jestli vůbec. Přece jenom jsme rybařili a až na konci zimy bude Feast of the Winterstar. Takže zatím na tohle všechno máme čas. A já se můžu s klidem vrhnout na hru jako takovou. Zdravím tě, Rano, vítej. Tak. Vajíčka, pozbíjače na co srá. Tak, ještě si by to chtěl rozšířit ten kurník jako takovej, přece jenom ten deluxe kurník by jaký nemusel být vůbec špatný. Zdravím tě, Miki, vítej. Nemusel by být vůbec špatný, přece jenom, když se tak vezme, tak ten deluxe ta 100 dola, tak už to krmí aj samo zvířata, je to prostě o ničem jiným. Já se ještě mrknu, kolik to stojí na tu výstavbu. A možná bychom do toho mohli skočit, já myslím, že by to nebyl zase takový problém. Nestojí to tolik a hodně to ušetří práci, takže asi tak. Tak, tady už mi jenom jde o to, že já si musím fakt pamatovat, kterou jsem dojil, kterou ne. Jo, dobře, to byla ta ovce, že jo, výborný. Tak, tra nemá. Čoky nemá. Promo, hej, ale už ty ovce vyrostly, já se za ním pořádně nevším. Až teďka jsem si uvědomil, co se snažím podojit, že vlastně už jsou, jo, prase budu. Jo, dobře, prase asi je podojím, no, teda jsem zjistil. Dobrá, večka, takže tebe jsem už dojil. To je hrůza, se musím jak označovat. Faskrná. Je OK. Wow, OK, tak si vemte, z kolika ti tady těch zvířat, který já tady prostě v té stodole mám, kolik mě doopravdy dali nějaký mlíko. To je až neskutečný prostě. 3 mlíka dohromady z celé farby. No dobře no, budíš, aspoň něco. Přece jenom nebudu si stěžovat, ale neříkám, že by to mohlo být lepší. Určitě. By to bylo fajn. To je pravda, Dano. Já jsem jeden čas přemýšlel, že bych je fakt pojmenovával podle lidí z chatu, už tak nějak se na to naběhl, že jo. Ale pak jsem si to rychle rozmyslel, že by to asi nebyl moc chytrý nápad. Takže aktuálně mají jména takový, jaký mají. Tra, jako proč ne, no? Proč by se nemohla, to je ovce, že, myslím, ta tra. By se nemohla jmenovat tra. Narveme sem jahody, protože je dobrý, určitě to bude dobrý. Tak, jak jsme na toho jsou líč. Tam je furt plné počet srdíček, má dárky, takže teďka už by nezbývá než čekat. Jo, to je pravda vlastně, já bych je mohl ostříhat, to je pravda, Miki. A já nemám to, mám tu kovadlinu, tady tohle. A ono mě co, jo, mě chyběl ten painter. Sakra, to si musíme počkat. Tak to nic jo nezbývá, až čekat, nebo zatím můžeme prodávat tako. On je ještě furt mladý. Dobře, omlouvám se, tak to ještě asi nic. A co jsem chtěl říct, no, jakože musím stejně ještě počkat na tady tu mízu z toho stromu. Takže stejně teďka jako bych musel prodávat buď samotnou vlnu.
Buď samotnou vlnu, nebo vyloženě... Hej, ale mě to nepsalo, Miky, to, že jakoby nemůžu od nich vzít mlíko. Mě to napsalo akorát u toho prasete. Moment, to se ještě mrknu, protože u toho si fakt nejsou jistý. A jo, fakt že máš pravdu. Jo, tak to soráč, já si to ani nevšim, já se si to všimu u toho prasete. Nevadí, no, tak holtovce nebudou bezmlíčný, dá se to tak říct? Prostě nemají mlíko. Zdravím tě na ty, vítej. Tak. Dobrý, no, ty tohle bychom měli. Tohle je tak nějak udělaný, zase farmička obsloužena. Tak, tady to už mám nějak rozšířený, přece já se tady minule vykácel aspoň trošičku ty stromky, což je fajn. Takže já to tady minimálně si můžu naznačit, kde budeme pokračovat. A můžeme rozšířit třeba ty rozprašovače, uděláme si další řadu, nebylo by to vůbec špatný. Samozřejmě já dám hnedka zase něco vypálit, takže, co tam dáme? Čo máme nejmín? Kvarc? Mědi máme nejmín. Tak, výborný. A jo, já se chtěl teda... Mrkneme do města, jestli tam není nějaký questík, který by se mohl hodit. A... Když nic, tak jako kašlem na to a půjdeme rozšířovat. Samozřejmě zase padnou nějaký ty dolí, zase to zkusíme nějak projít. Nevím zase, jestli ty písečiny, přece jenom říkám, no, tam je to těžký. A než vždycky se to vyplatí. Každopádně jsem mrknu do Quarry, jestli tam není něco nového. Jo, on bych chtěl dát měď. Měď baru pod polštář. Jako vážně. Linus. No ok. No nevím, jestli to bude hodit. Já to vezmu, kámo, ale nevím, jestli ti to donesu. To fakt nevím. Tak já se v rychlosti mrknu, jak vypadá ten... Vlastně nemrknu. O, počká, co? Vidíte če, nebo nevidíte? Moment. Nevidíte chat? To nemůžete říct? Jak to? Něco je rozbitý, ale to jsem to stalo ještě před streamem. Holy shit! No nic, vrkáme na ještě na to rychlosti. Chat není, no, ale to je divný. To je dobrý, víte co, já jsem to stalo ještě před streamem samotným, abych věděl, jestli to mám odladěný nebo ne. A sotva prostě... Jako vážně? OK, dobrá, tady nám něco dělá bordel. Neptejte se co. Já to zkusím ještě rychlosti předělat, chvilku vydržte. Ale nevím, proč to dělá. Dobrá, zdá se, že nefunguje vůbec Twitch Alerts, protože to vůbec nechce se nahodit. Je něco špatně, co je špatně, ale nevím co. A moment, já se to jenom v rychlosti mrknu, když tady půjde, na to kašlem, hold, to rozsudím zase příště. Je to takový blbý teda, protože se jenom by to mohlo jet. Ale z nějakého důvodu, já jenom ho zkouším. Ale zde mě to funguje, to je zajímavý. Jo, už to valí. Dobře. Až jsem to napsal já, what the fuck? Dobrá, neptejte se kašu a to. Když to půjde, tak když ne, prostě kašla to. Když tak to rozchodí zase do příště. Něco je špatně.
No vy možná ano, ale lidi, co jsou na teďka aktuálně na YouTubeku, tak zase nevidí chat, ačkoliv se to slíbil. Ačkoliv se to slíbil, ale vypadá to, že už to valí. Sám od sebe, já jsem nic neudělal. Jediný, co jsem udělal, tak, no nic, dobrý, v pořádku, kašlem na to. Já se to nebudu jak teďka zase do toho jak zaobírat, přece nemám na to čas. Všechno by mělo fungovat. Když technika selhává, je to špatný, ale nedá se nic dělat. Dokud primární věci fungují, tak je to v pohodě. Tak. Takže já to tady ještě trošku vykácím. Samozřejmě dřevo se taky hodí. Ale já už si poskočím pro tu cestu, aby se si to tady napočítali, kolik to vychází. Abychom mohli už přece jenom na tom na jaře, aby se mohli vyloženě prostě jenom rozdat rozprašovače. Samozřejmě to ještě snad stihnu během zimy. A vyloženě už tam budu mít samotné kytky. Jako se na to zvědavej, přece jenom protože už budu mít mnohem více mínek. Budu mít mnohem více mínek. A bude to hnedka o něčem jiným. Takže očka, tak to tady máme široký. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Takže tady. Si to dobře počítám. Tady bude jeden. Mezera a tebe druhý. Výborný. Tak. Takže tady máme další. Já jsem si pojádom, jestli nemám nějaký strašáky. Jo, a co jsem chtěl udělat? Uděláme takovou jednu krásnou věc. Že se vykašu tady na to poličko ve středu tady toho. Dáme to jak symetricky, ale. A ty strašáky tady takhle krásně dáme do středu těch polí. Nebudou zavazet v cestě, je pravda, že já tam nedám to jedno semínko, který bych tam mohl dát. Ale na druhou stranu, já myslím, že to nebude zase takový problém, jako když už tak přece jenom bude to odhánět ty vrány. A navíc, když už to tady takhle bude v tom poli, tak to jedno, vzhledem k tomu, že už kolik máme řad, tak tohle mě fakt nějak neomezí, takže asi tak. V klidu na ty, to vůbec neřeš. Hlavně kaví ho neřeš. Kaví. Kaví je takovej, já si musím zvyknout, no. Tak. Výborný, máme tady další sirup. Hodně dobrý. Tak, kam to, jo, tady už mám vlastně, takže tady vlastně už strašně krát nemusím, já teda nevím, ono to bere nějak kolem dokola, v určitým rozmezí, takže já vůbec nevím, jestli to vystačí nebo ne. Ale tady to strašně vyvadit nebude, a zatím to můžeme dát třeba sem, ale stejně to asi potom změním. Uvidíme. Tak, to bychom měli, takže asi tak. Tak, jo, jasný. Zabrávám do pravé bedny, ne? Už ho mám tady. Maple syrup. Tak. Kašlem na to, já se zapodívám, jak jsme, tady jsem vybral, dáme něco vypalovat ještě, to rozhodně, a to máme co nejvíc. O můj ty bože. A asi udáme rozprašovače další. Já jsem přemýšlel, jestli budu dělat sudy nebo tak, ale to stejně tak může počkat prostě jedno po druhým. Navíc ta produkce přece jenom mě živí aktuálně víc, jak ty sudy samotný. Takže uděláme to, že já si tady udělám dalšího zprašovače. Iron, gold a quartz. Jo, výborně, takže bereme všechno. Já si nějaký vytvářím, mám dojem.
A aktuálně mám na 17. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Uděláme další řadu rovnou. Mohli bychom, co? Mohli bychom? Tak. OK, teďka se ztratil hodně. Já s tím nedělám ten lepší. Navíc dostali to Iridium, ne? Mám dojem. No vlastně, jde drahý jak svině. Takže aktuálně prostě kašu na to a dělám prostě zatím tady ty základní, kdyby se dalo říct. A no, nejsou základní, jsou střední v podstatě, ono, že jo, ty základní jsou jakoby hodně na prd, a tady tyhle už se dají, už je to v něčem jiným. Navíc nemusím to vyložit tu farmu hlídat a není to tak drahý. Tady už jde jenom o to, že ty suroviny, které na to scháním, tak ne, že by byly těžké na schánění, právě o tom, třeba oproti Iridiu. Ale je to hnedka o něčem jiným v tom smyslu, že dá se to sehnat, dá se to vypálit a rovno to můžu takhle nahodit a valit. Co pak děláte zase v tom chatu za bordel? Ježišmarja. Nic. Tak, máme osu večír. Rozšířili se farmu zase. Je to fajn, je to hodně fajn. Já jsem se podíval, jestli vína nám nahoru, ale to by si to všiml. No, to valí, to furt valí. To se taky už pěkně rozšířuje. Já se tak těším, až bude až dolů. Až to bude fakt až k tomu dole, k tomu plotu se dole. To bude hnedka o ničem jiným. Jako já to chci takhle celý zaplnit, úplně komplet. A Bůh ví, jestli náhodou to ještě nebudu rozšiřovat třeba někde jinde. Teď tímhle způsobem. Protože tohle bude maso. Tohle vážně bude maso. Navíc bude to vypadat parádně, jestli vemete, že tady prostě bude ohraněný něco, kde budou sudy a kde to bude prostě komplet plný sudů, které budou vytvářet alkohol. To je prostě něco. To bude jízda. To bude jízda. Mimo vlku. A vlk se nám vytvořil. A co? Tak počkat, tam na dvalské kuřicu. Výborný. Tak, to bychom měli. Paráda. Paráda. A toho se nebojím. Dano, toho se nebojím. Ve chvíli, kdy tam bude tolik surů. Ono přece jenom nějakou dobu to trvá. Než se to všechno udělá, než samozřejmě se to přetvoří. Ale hnedka je to o něčem jiným, když to prostě vyhodí všechno naraz. Tak samozřejmě já to poberu. A už není takový problém prostě to prodat, jo, ale naházet tam další. A už jde jenom o to, abych měl takovou produkci, která by stíhala vlastně zaplnit tady ty sudy, který prostě já budu chtít, aby valili furt, aby prostě vytvářeli furt další, další a další. To znamená, musím to vytvářet, jakoby produkovat tolik, abych tady tohle to pokryl. Ale zatím, co se týká produkce jako takové, samozřejmě za produkční období, tak mám takovou produkci, která mě pokryje mnohem víc ty sudy, jak prostě, že musí se mě i tak prodávat, jakoby samotnou produkci, tím myslím, jakoby klasické věci. Samozřejmě já prodávám ty zlatý a stříbrný, protože ty mě vynášou nejvíc peněz. Ale já si nemyslím. A ono jde o to, že tady potom jsou ty zvířata, potom se musí ještě starat o farmu. A ještě mám chodit do dolů. A proto furt čekám na to kopečko, aby to přece jenom bylo o něčem jiným. Člověk přece jenom, když už to bude dělat třeba ve dvou, tak už je to mnohem lepší, protože jak říkám, to si rozdělí tu práci, která tady je. A věřím tomu, že autor tady té hry si dá fakt na tom záležet takovým způsobem, že třeba to nebude tím stylem, že si prostě rozdělíme práci a pak člověk nebude vědět, co má dělat. Že tady to bude fakt furt v tom stejným, v tom stejným duchu, jakým to je doteďka, že prostě bude furt co dělat, furt rozšířovat, furt těžit, furt produkovat. Tak, krásně jsem se rozkecal. Tak, Gudíku, kde mám mlíko? Gudíku, kde jsi vůbec dneska? Tak, mlíko. To jsem se trefil. A vůbec nevím, Miki, vůbec nevím, s kým to budu hrát. Jestli s Drexem, nebo s Misaznem, nevím.
Každopádně myslel, že má hru taky. Rex teda ne zatím. Takže tam by to padnout určitě mohlo. Ale uvidíme. Třeba naberu jako dalšího, někoho novýho. To by nemuselo být špatný, že? Zase byla mě sraní. Ale dobrý, oni nejsou dneska na streamu, až v podě. Tak, přidáme vajíčka. Ono totiž, to je blbý, no, Dano, ono to je navíc takový ten, já nevím, bych to řekl, ale prostě, že ne vždycky se trefíš na tu ovci, že prostě jakoby mis klikneš a třeba podojíš někoho jinýho, než bys doopravdy chtěla. To znělo hodně úchylně teďka, jenom tak mezi nama. O, výborný. A ve chvíli, kdy prostě ona ta ovce, ne, nebo ne ovce, ta kráva třeba uhne, kterou se mna dojíš, tak to vypadá hodně jako divně, no, ve chvíli, kdy prostě bereš mlíko ze vzduchu. Ale budíš, no, tak to funguje. Ne, nepí to. Nula, tak. To je pravda, Miki, to máš pravdu. Rex je unikátní druh. A tak to nevím, Dano, to je dobrá otázka. Může se charakter opít? Hej, zkusíme to. Něco se stalo? Jo, jsem mimo, mám minus jeden speed, jestli dobře chápu. A něco to přidává teda. Jo, co by to sebralo, no, sebralo mi to určitě bonusy. Blikám červeně. Debuff v podstatě. Tak proč ne? Tak, dáme aj to. To je zatím klasické, abych potřeboval to velký. Tak. A... Ježiš, já se budu mlíko, se ale přidala na Sejra. A nevadí. Tak uděláme tohle. Počkat, což je Miki? Gamma zvíš o tom, že kromě toho koupka se mají přidávat i nové lokace a rozšíření farmy. Jako myslíš, po jaký update tu, ne? Že se to tak bude přidávat. No tak to jasný. A to je jasný, já to nevím, já se tady, co tady mám být nějaký nový update. Tak tady bude fakt jako nějaký extrémně velký update, že vyloženě to nebude jako update, kdy prostě tady něco málo se přidá. A OK, že jo, klasická věc u AAA her. Ale ve chvíli, kdy bude tady ten update na Stardew Valley, tak tady to má přidat fakt extrémně hodně. Až teďka nevím, nechci kecat, ale myslím, že to bylo něco takového, já mám dneska to Copter Bar, ať už to tam má. A že se má něco přidat jako krom lokací, tak se má přidat to celkem dost, no. S tím, že myslel jsem mě říká, se to jaké počítat ten update. Ale že by se měl přidat něco takové, že si můžete na začátku vybírat, kde chcete mít svoji farmu a tak. Cože? Okej, no. Nostalgie se vzpomínají na staré časy, Miki a Kavi. Hej, kam jdeš? Meč na tebe. Ona se mnou ani nemluví. No otazníček, asi jsou... No dobře, no. Já budu rychlejší. Jo, můžeme si mrknout na to, můžeme si mrknout, kolik stojí rozšíření toho kurníku. Když už jsme tady. Takže... Deluxe scope? Ne. Jo, je to ono, výborný.
A blablabla, 500 dřeva a 200 stonů. Počkej, je to, a jo, vlastně já už to nemůžu rozšířit. Aha, já už to rozšíření tady nemám. Na to, jakoby já ten deluxe barn. Já tady mám jenom na deluxe scope, ok. 20k, no, to se dá. Nejde to za Sebastianem, jde někam. Ha. Kam jdeš, ženo? Žena moja. Kouká na vodu. Ona zase hraje! Ona zase hraje, ale že to jediný slyšel. Úplně, co? Co? Nic, hraj si. Jak jsem tam vítal naposled toho, tu harfu, ne, úplně. Linusy, dívej. No, nemáš vůbec zač. Ej, Borče, od tebe je docela takový blbý si brát peníze, ale... Nebudu ti mi ničit stán, a to už mi říká na začátku. Počkat, cože je? Ale občas, když s ním máš romance, OK. Dobrý, to bychom měli možná, teda se přichystáme na tu, na ty doly, aby se co zase těžili. Možná by se to mohlo hodit a dáme si tam něco vypalovat. Ať to tady zbytečně, já to nekoukám. Tak, co tam máme? Dáme tam kvarc vypálit. Tak, bychom měli. Ne, uhlí špatně. Dáme ho sem. Tak to jo, Dano, ale víš co, on, ten Linus nemá žádný peníze a ve chvíli, ačkoliv teda, jakoby já mu něco donesu a on to chtěl, že jo, v podstatě to měl jako request, že potřebuje tady tu věc a já mu jsem mu donesl, za kterou bylo slíbený nějaký peníze. Je mi fakt blbý, já, který mám na účtě 100 tácků, abych si od něj prostě půjčoval nějaký prostě, ne půjčoval, aby si od něj bral nějaký peníze. Ačkoliv to byl klasický payment, byl to klasický zaplacení nějaké věci, kterou on si vyžádal, tak furt mě to připadne nějaký blbý. Víte co, taková ta klasická situace, kdy prostě jdete po městě, dáte tady bezdělákový 20. On takhle si nazbírá pár peněz, pak ty peníze vezme, za které by si měl doopravdy koupit jídlo, jde si má do hospody, koupí si lahváče a je spokojený. To je prostě to samý, no. Vy to v podstatě děláte z dobré vůle, že mu zaplatíte jídlo a on... Jako já říkám, že jsou všichni takový, ale já myslím, že každý tohle zkušenost má. Stalo se mi, že jsem jednou čekal na autobus a vylezl, měl jsem za sebou jakoby hospodu kousek a vylezl z ní borec a přišel za mnou, že chce 20 Kč na autobus. Nedal jsem mu nic. Ze života, no. Tak, počkej, dáme si ještě kvarc, nebo co si dáme? Iron máme málo. Cože, Miki? Že mi to ukradl ve spánku, určitě. Tak, řekneme se, jestli tam není něco dalšího. Mohlo by se to hodit. A když nic, tak půjdem do dolů, já potřebuji něco zatěžit. Něco málo. A ne, to je nic, no. Tak nic, no. Já se doufal, že aspoň něco, nějaký ten questík. Ale tak jako... Stejně by to bylo za 100 nebo tak, takže asi tak. Asi tak, no. Já a ty červíci mě tady štvou, asi vykopnu červíky. To si vezmu. To se bude hodit. A to určitě taky. A já se potom ještě podívám na té community center, co tam potřeba donést. A já myslím, že ty zimní a ty věci už máme hotový.
že teďka fakt bylo, že musím udělat ty zvířata, tady tyhle ty věci, tady ty zlatý věci. Fish tank, na to se podíváme někdy jindy. A wow, no nevím, nechce se mi to dělat. Friendship is magic. No nic jako, tady ty zvířata by se daly udělat. Ale jinak nevím. Cože? To jako fakt, to já nevím to dano. Já to nemám kam dát, já už mám plný bedný, že jo. Nic za to, já už se asi udělám další, uděláme další. To chce akorát kamen a dřevo, mám dojem. Tak další česta na bordel. Kam dáme? Tady takhle. Bordel česty. Jako už jich tady mám celkem dost, tak si to vezme. Tak tady mám surky a stavení a tak, prostě jako je ten myšmaš. Tady minerály v podstatě, tady ryby. A tady prostě zelenina, prostě produkce a tak, no. Je to dost, je to dost. Nic, jdeme se vyspat. Farmu máme obstaranou a půjdeme se pomalé, ale jistě vydat do těch dolů. Znáte Lucy, vítej. Tebe už se tady taky dlouho neviděl. Tak 13 000, výborný, not bad. Ještě co mám zase, já jsem vůl asi, no dá vůl. Jo, to je to mlíko, no, jsem ho nepředělal na sýr. Jako stalo se, no, tak to je jedno. Od těch pár šupů. Tak, tady uložíme bordel, klasika. Dobře, neuložíme, diamant! Já to fakt nemám kam dát, ale já to dávám sem, tak ty semínka z těch stromů. Tak. Lucy, neříkej to slovo, nepíš to slovo, nepíš slovo bordel. Tady poslední dobou se toho všichni chytají. Tak, diamant prodáme. E-mail, co? I got another challenge for you. Catch me a link code. They know down easy. Blablabla. Dobře, Billy mi dal další quest, tak jsme minulý rok chytali tu chobotnicu, takový ten challenge, když jsem stál hodně, hodně dlouho u toho oceánu, než jsem chytil tu samotnou chobotnicu. Tak teďka mi dává, ani nevím co to je, to je zase název ryby, jak pojď na mě z boku. A link? Co to? Lankot. Tak co to je, co to je? Wow, what the fuck? Tak, zase jenom v zimě, děláte si srandu? Děláte si srandu? Lankot is a fish can be found under in the river during the winter. Wow, no tak to je výborný. To se dá prechytit v řece. A nebo v jezeře, no. Ale dá se chytit kdykoliv, ale dá se chytit jenom v zimě. Wow. Děláte si srandu. A počkat, dobrá vajíčka potřebuju. Nebudem rybařit, ano, mě se nechce. Hej, a já tu zase stíhnu během zimy. Proč mi to říká teďka 13. To mi nemohl říct na začátku. Víš, prostě uhni, děkuju. Proč mi nemohl říct na začátku? Proč mi to říká teďka? No, asi budem rybařit, já to potřebuji nabrat, jo. Já nebudu se čekat další rok. A ne, že by se mě jako chtěl nějak extrémně. Gudíku, to nemám mlíko. Čeky. Nemám mlíko. Ty máš mlíko, a co ty? Tebe se ještě vybral, tebe. A Milku myslím ještě ne.
Jo, to byla ta Čoky. Já Milka už taky. Nevím, jestli neměla nebo teďka mi dala, ale nevím. Až vidíš, Gamal se bude si připadat jako... Běž ho háje, kaví. A můj ty... Ejde, nejde ani o to rybaření, jako o to chytání ryb jako takový, ale jde o to, že to strašně dlouho trvá, že jo? A je to strašně malá šance, že to vylovím vůbec tu rybu. Tady vůbec není o tom, že bych jakoby, že bych to zvládal, no. Ale jde o to, že tam budem stát, buď jak dlouho. A nemám vůbec tušení, jestli to chytnem nebo ne. Proto se mi do toho nechce. To je nejistota. Tak jo, očka, tady ještě schováme tohle. Nemáš jenom mlíko, božel se botám, tak. Vajíčka skojáme, nejest to, je to dobrý. A tohle prodáme. Mně se rybaření líbí, ale v 9. levelu mi hra padá. Dano, to je smíš napsat, právě se prozradila, máš to. Chatu na streamu. Ďábelský úsměv. No nic, počkat, takže co, jdeme rybaři, bo jdeme do dolů. Jdeme do dolů, já jsem chtěl do dolů. A už tak je moc dlouho a ani se si to neuvědomil. Tak, jídlo máme, ale skočíme si do klasiky. Skočíme si do klasiky. Já nepůjdu teďka do těch pouštních, půjdem klasický. Snow Jam, to se taky hledá minulý rok, jako celkem dost. Teďka už je mi na prd. Žmada, vykopni to. Knížka, další. Počkat, cože? A Community Center přisplnějí následující projev starosty a balonky padá i u dolů. Prostě na prd. Jo, jsem poslal nějaký link. Dano, nebo jsem dala tečku, možná. Další knížka. Ale ten community center, jakoby, ten se, to jsem se tak díval, tak on by se měl obnovit. Je pravdou, že já jsem viděl většinou jenom vlastně tu oslavu toho, že je jakoby opravený. A nemám tušení. Jak to bude potom, jestli vyloženě tam budou lidi potom chodit, třeba jakoby jenom tak, nebo budou tak chodit kecat, tak to nevím, netuším, ale... Asi tak. Dia? Nic, ne kaví, nikomu dávat dana, banana nebudeš. Dana, nikomu dana, ne, ticho. Tak, tady už nic není. A tady to je Snow Jam, který mi aktuálně k čemu už. Lidi tam pak chodí, to je dobře Lucy, to je dobrý vědět. Jako ono ani nejde o tu community center jako takovej, ale spíš jde o to, že tam získávám ty bonusy z toho potom, že tam dostávám potom ty odměny, kdy prostě se mi třeba opraví skleník a tak. Takže ani nejde o to, že bych to měl nějak opravovat a vyloženě to chtěl opravit, ale že prostě z toho potom něco já budu samozřejmě mít vždycky. To, jestli oni tam potom budou chodit, tak jako samozřejmě je to věc hry. Ale na druhou stranu ve chvíli, kdy tady se člověk snaží jako hodně dlouho dobu tam něco narvat a opravit respektive, tak je potom blbost, aby prostě ta hra to nevyužila a ty NPCčka tam třeba nechodili. Ty máš práci, Miky, ok, no, tak se měj a díky, že jsi přišel. Ne, fakt, měj se. Tak, ale víte, co jsi nevzal? Kdo mi to řekl jako první? Kdo mi to řekl? Ach jo.
To je v pohodě, stejně jako víte co jsem, já jsem tady nějak extrémně nechtěl to jako být tady odbouchávat. Když se tak vezme, tak v podstatě to těžení toho kamene, to je něco jakožto, jako je rituál, to je prostě takový uklidňující, neseru na to, jedu domů si pro bomby, já tady nebudu jako kokot tady prostě těžit šutra, aby našel vstup do další úrovně. Do prdele. Dia prodáme, dia hnedka prodáme, takže to je mi k ničemu. Tak. Počkej, já to dávám zas! Ne, to dáváme dovnitř. Já se si koukám na ten chat, to je hrůza. Tak. A zkusil dom, takže tady schováme tohle, tohle. Jednu měď, výborný. Hele, máme tady asi máme Goris, pak necháme rozbít. Tohle bych dal Abigail, jenže, no. Aktuálně sněl jsem na tom tak, jak jsem. Takže asi tak. 11 bomb, bude to stačit, dohromady 12. Vezmeme si IT Sherry bomby, nebo to kašlem. Já si myslím, že si vezmeme IT Sherry bomby. Něco malý, ale jsou tak nějak jako aspoň k něčemu, no. Tak. Co tohle z toho dám? Mám to kam narvat vůbec? Jo, výborný. Jdeme zpátky, aspoň trošku to musíme projít. Není možný. Abych měl tak málo uhlí a nic nevypalujem. Co nám vypálit? Honem. A málo kvarců. Ne, málo zlata. To bych chtělo, aby u toho tady vždycky někdo stál a prostě házel. Ono jde o to, že ono se to vypaluje. Ono tady zrovna u toho dle mě celkem štve, u toho vypalování. Že ono to není ani dlouhý, ale ani krátký. To znamená, já ve chvíli, kdy jdu třeba těžit, tak to tam můžu hodit, ale ono se to třeba vypálí během, mimochodem asi jste právě slyšeli Facebook, ono se to vypálí třeba během, já plácnu 60 sekund. Jenže v tu chvíli vy děláte už zase něco jiného, zase úplně někde jinde. A na druhou stranu potom ten spoustu toho času, který prostě byste mohli věnovat do toho vypalování, tak ho tam nemáte, protože místo toho jste třeba někde jinde, že jo. Já se tam třeba přijdete, hodíte to tam dohromady dvakrát za den, ačkoliv by to třeba mohlo být, já nevím, šestkrát, sedmkrát. Lucy, já už si diamanty kopíruju, víš, takže. Já už nepotřebuji si to jak schovávat. Jvmarja. A jak se na tom zlíč? Takhle to vypadá zlíč. Musíme počkat na jaro. Zlato vykopané to, já nevím, jestli myslíš tohle, ale to je sap teda. A tady vidíš to, vůbec nevším. Já možná začnu místo klobouku nosit ten prsten, jestli to půjde, který mi dává tu větší magnetizaci, jestli se tomu tak dá říct, který vlastně dává tady ty věci okolo. Já jsem si ho vyměnil a místo něho tam mám nějaký jiný, já už ani něco mám. Jo, tady ten Vampire Ring, který je dobrý, který mi přidává trošičku healthu pokaždé, když někoho zabiju. A samozřejmě ten Glow Ring, to se hodí, protože tady občas ty doly bývají tmavý. A samozřejmě klasický boty, to jako neměnil bych. Ale tady ten klobouk je mi na nic, to je jenom estetická věc, takže možná přece jenom si sunáme klobouk. A jestli to půjde, jak město to tam narvu ten prsten, který mi zvyšuje dosah tady toho brání těch věcí. Takže takové fakt musím jít kolem toho a ne vždycky je to fajn. Přesně tak Lucy, až na líč pořádně přijde jaro, tak možná, na mě sobře taky. Tak možná něco bude. Jo, já se omlouvám, já si ten face hnedka vypnu. Tak, v pohodě. Tak. No uvidíme, já jsem zvědavý. Jsem sám zvědavý, jak to proběhne na tom jaře, protože přece jenom... Fůj, nevím, jak to dopadne s Abigail.
Já totiž jako já jsem svíňa zase a vyloženě nevím, jestli třeba Abigail bude nasaná potom, nebo se mnou chtí mluvit nebo něco takového. Jako na druhou stranu není to tady, když se to tak jako přiznáme, tak ona není nějak extrémně důležitý NPCčko. Jako, že ono, mohli jste za něho chodit, mohli jste dávat dárky, ale většinu času prostě, sakra, jsem na ten nástroj. Mohli jste s ním pokecat nebo tak, ale většinou vám nic nedala, prostě bylo to takový jakože, prostě si ho akorát zbalili a prostě máte ho doma. Ale, že jo, na druhou stranu, když bude na mě nasená, tak jako nevím, co to udělá prostě. A tak uvidíme. Je to experiment. Pro dobrou věc samozřejmě, jako vždycky. Na ty, sakra. Tak. Výborný, máme málo healthu ale. Není možné, jak mě nahitovali, ne úplně, co s ním je? No, ty kejvka rutky jako no. Co je? Něco mi to bliká. A jo, to je tady tohle z toho. To nejde zase chytíme, to chvilku potrvá. Hej, ale jo, vydáme se rybařit. Ještě mám chvilku čas, takže si vydáme ještě rybařit. Tak, odbouchneme to tady. Tak, tohle poberem. Jdeme si dál. Jako není tady toho moc. Já jsem se nenašel ještě ani jedno uhlí. Jo, jedno máme. Jestli jsem ho náhodou nevzal z domu teda. Ale... asi tak, no. Chtěl by to mnohem víc. Tak pojď. No nebyla to ty, co jsi mi psal teďka na to fejsu. Ty ale chlape, ty mě štveš, tak pojď. Ok, a nejsou, jako že by byl nějak inteligentní, že by si to obešel, že by si vyložil nějak šel cestičko, obešel si to taky zrovna ne, no. Tak, Rubín. Wow. Solar Sense. Not bad. A spousta šutru, jako že by tady bylo. Dano, v tomhle máš pravdu, ale on to Kavi sám řekl, že ve chvíli, kdy já mu dám moderátora, takže nebude schopen, a ono to je možná dobře, a že nebude schopen dělat takový troly, no. Tak přece jenom už má za odpovědnost začet, jo, takže já mu nemůžu ani dovolit, aby tady nějak troloval. Já myslím, že se k tomu dokážu vyjádřit sám, takže. Ne na ty, jak v klidu napíš, ale jde o to, že to dělal zvuky, víš, to dělal bordel a... ok, to je fakt nic není. Wow, tak teďka jsem se tady zasek a měl jsem strach vůbec, že odsaď vylezu. Ok, máme 12 hodin, já se vrátím zpátky. Nula, nechtěl jsem, ale vrátíme se úplně. Tak, leave the mine. Tak bacha, jako moderátor, tady není žádný zase bonus. Ono, já už jsem to tady řešil kdysi dávno. A myslím, že zrovna zase ustádevalí. Řešil jsem to tady s Mikim a Kavím, že když dostanete moderátorov nějakého streamera, tak ani nejde o to, že byste měli něco navrch, samozřejmě máte právo banovat lidi, máte právo timeoutovat lidi, udržovat v podstatě pořádek, ale to neznamená, že to můžete zneužívat.
Samozřejmě je to určitá důvěra vůči streamerovi a tomu moderátorovi, kdy streamer samozřejmě musí věřit tomu moderátorovi, že tohle dělá dobře. Teďka se budu bavit o Kavim, ale myslím, že Kavi všichni známe, že on dokáže být v pohodě. Ale když tady už mluvíme o tom, tak prostě ten člověk, který prostě jakoby tady moderuje ten chat a hlídá ho, tak samozřejmě musí vědět, kdy prostě jakoby zasáhnout, kdy prostě jakoby dát třeba ten timeout a tak. Ale na druhou stranu zase nemůže to zneužívat, no. Tady jde spíš jako o tu práci jako o toho policajta, samozřejmě. Nechci to jak přiřazovat, ale ve chvíli, kdy prostě tady máte tady tu možnost, tak automaticky neznamená, že můžete úplně cokoliv, to je prostě... Samozřejmě tady už potom jenom záleží na tom, jak se k tomu postaví samotný streamer. Takže asi tak, no. Ježiš, v klidu. Tak, Slarsence, jo jasný, sub, ježmar, já to vždycky házím do špatné bedny, to je sub, já nevím proč, ale mám ho tak vždycky. Já se omlouvám, mám trošičku spanej nos, takže mám to zase slyšet. Tak, dobrý, nedáme sem, sherry bombu nahoru, kolik máme hodin? 1:10, kolik, co to je ten gem, ne? Ten gem dáváme sem. Tak výborný, to bychom měli. Tak. Výborný 2 diamanty 1500, not bad. Ale tady z věcí, co tady jenom vyprodukujeme na streamu, na farmě, tak dostaneme mnohem víc. Je to fajn. Tak, skočíme si teda na to jezero, zkusíme tam něco narybařit, já teda ještě samozřejmě půjdu za zvířatama, ale zkusíme to vylovit, no. Hej, co? Požádám v tom Iridium Redwood. Ha, zajímavý. Proč jsem to měl tady? Každopádně můžeme tam dát rovno i ten háček, který zrovna někde mám. Jo, to je ono. Já tady nevím, já teďka nevím, on tady byl nějaký háček, který byl najednou použitý, já myslím, že to bylo ono. A teďka si tím nejsou jistý, moment. Oh. Tak blbě ta, myslím, catch more, blablabla. Jo, já myslím, že... No uvidíme, zkusíme to tam dát a uvidíme, co to udělá. Co jsi venku? O, výborný, opravá ploty. A nakrmá zase psa. Výborný, v pohodě. Tak, vajíčka. No, zkusíme to chytit, jmenuje se to Langkot, což je divná ryba, ale okej. Okay. Nebo divný název minimálně. Tak. Nevím, jestli to chytíme. Je to spíš takový, že zase o štěstí. A mě tady někdo psal v chatu, myslím, že to byla Tyra, no, že vlastně ty to chytla, že jsi to chytla na poprvý. A nevím, jestli se mi to povede. Ale uvidíme, no. Bogudík, ty mě já už tak asi pamatuju. Tak. A ty ovce vypadají. Vypadají, že jsou v pohodě. Já si skočím pro nožka a zkusím ostříhat. Jestli to bude vlna. Mohla by být. To je dobrý. Ovce je úplně někde jinde, ale já ho prostě ostříhám. Já mluvím o té chobotnici.
A ty jsi, nevím jestli jsi to byl fakt ty, ale vyloženě tady někdo psal, že vyloženě tu chobotnicu, kterou já jsem tady vylovil několik streamů a vyloženě jsem ji nemohl vylovit, tak, ježmarja, tak vyloženě, že tady někdo to vylovil na poprvý. Což se mě samozřejmě nepodařilo, jak si. Kaví nemám, mlíko. Hej, to není možný, oni nic neprodukujou. A to jsem nechtěl. On je dost možný, neli stál pravděpodobný, že ve chvíli, kdy já tady jakoby vyberu to mlíko, to mlíko, takže ve chvíli, kdy já prostě jednoho šahávám tak moc a prostě že jenom je dojím, že oni u nich nenabíhá co srdíčka, proto potom produkují mý. A já zkusím ošahávat víc, to je blbý to, že já když ošahám tu kravu nebo tu, to zvíře, na kterou jsem šahal, tak se mi otevře tady to, no. Což je takový, no ne, nepříjemný, ale zpomalí to, no. Ah, to jsou, ježma, to jsou zvuky, to je šílený. No tak jako, asi to bylo štěstí dano, že jo, o tom nepochybuju, ale že prostě já jsem to tady lovil buh jak dlouho, to mě naštvalo. Jste lovil buh jak dlouho a nakonec tady, tak jako asi jo, asi jako je v pohodě zase, ale. Moc se taky vyloví nám poprvý, víš co. Tak. Tohle schováme teda. Vlnu. Tohle teda taky. A zkusíme to udělat. Zkusíme nechytit tu rybu. Oni to teda píšou, že to stačí chytit na řece, anebo na jezeře. Takže to zkusíme to. Zkusíme to třeba nahoře, u těch dolů. Jestli náhodou tam něco padne. No je to jakoby, je to sladkovodní ryba, takže. Takže asi tak. Nějaký návnady mám, když tak si můžeme udělat ještě další, když už. A zkusíme to lovit. Prej by se to mělo chytit jakoby kdykoliv a jakýmkoliv čase. A jde jenom o to, aby to bylo v zimě. Takže teoreticky bychom teďka měli mít mnohem větší šanci než klasicky, no. Teďka co? Jo, takhle, pojď. To by mohl stačit. Vysoký fishing, a ani nevím, jaké máme já teďka. Když jsme u toho. Fishing. 6. level, no. A mám klíče, výborný. Kavi, ne vždycky jdeš jedno řešit pod vodem. Jako u tebe. Co? Tak, to jsou červici. A je ta knížka zase, jej. Lost book. A tady bude co? Jo, zase tohle, snow jam. Mohl by tam padat něco lepšího, jako vždycky tam vylovím něco jako blbost, jako dobře, jako tu. Hej, ale prohledáme si nějaký popelnice. Když už jsme tady, nikomu to neříkejte. Já tam hledám nějaký něco užitečného. Jako každý bezdělák. Kopčer. Tak jestliže si tím Linus vydělal natolik, že mi dokázal zaplatit tady určitý věci, které on chtěl, tak teoreticky já bych měl být schopen. Nebudu to řešit. Vylezem až nahoru, já to zkusím tam na tom jezeře nahoře, já teďka nevím, jestli je to myšlený jako jezero, teda. Jo, to bude ono. Až se to ještě otevřu, zkusím si, ale. Dobrá, ne, neříkám, to zkusíme zde. Chuku, tady bude rybaří, když se nic nepovede, tak na to kašlapilo, vylezem třeba nahoru. Jestli si tam něco chytí. Počkej. OK. Hodně blbá ryba teda. Pike. No já děkuju, ale tohle zrovna nepotřebuju.
Ale pozdě, sakra. Ještě nic. Počkat. Aha, počkáte, já jsem se díval, že se to chová trošku jinak. On ten jezdec, který... A dobře, ale spíš mě to dělá bordel, než aby to pomáhal teda. On ten jezdec za té rybě, možná to samozřejmě nevidíte takhle. Ale mě ten jezdec, který tam jakoby mám udržet na, to, na té rybě, tak mě tam jezdil sám chvíl. Nebo chvíli, on je jakoby k tomu trošičku magneticky jakoby přichycený, ale... Ok, bylo to zvláštní. A jo. Já teďka ani zešám, jo, jo dobrý, už to spadlo. A ono, když se to přijde na tu rybu, jak to tam v podstatě drží, já to nemusím ani udržovat nějak. To je výborný. Usnadňuje to celkem práci teda. Samozřejmě, jenom ve hrách, že? Jenom ve hrách. Rozhodně tím nemyslíš něco jiného. Hej, ale ty ryby se chovají, to je hrůza. Když tak, ještě by mě napadlo, že bychom to mohli zkusit dole, ne? Na řece, tam je taky potom, která vede jakoby pod městem. Takže tam by to teoreticky mohlo být taky. Já si jenom připadnu jak s aimbotem. Já teďka nic nedržím, jo, no to padá, ale z toho to mě štve celkem. Je tady napřed, že ono se to začne chovat křečovitě a ve chvíli, kdy ta ryba jakoby se pohne nějak extrémně rychle, tak ono se to hejbe podle ní, takže potom to lítá sem a tam. Ne, když tak to sundáme. No, výborný. Výborný. Pojď. No to já vám děkuju, ale už jsem chytil kolikátou takovou. Zde žení procházejí, ne úplně. No stres, zde rybařím. Dobrý, vzal jsem bednu. Dobře, teďka jsem to schválně zkoušel, teďka jsem nic nešal, teďka jsem vyloženě nešal. The fuck, to je zase tady tohle z toho. A každopádně jsem nic nešal a vyloženě se to vylovilo samo. Jo, to jsem určitě chtěl, no. Výborný, perfekt, zase v pohodě. OK, to už je kolikátá ryba, která je stejná. Zkusíme to dole. Nevím, jestli to bude mít nějaký vliv vůbec, jestli vůbec jako chytíme třeba nějakou jinou rybu, ale... Nevím, no. Ten zase kouká do vody. Elliot. Ej, ale co si pamatuju, jak tady byl někde ten... Hej, to vypadá celkem jako hluboký. Zkusíme to tady někde. Já že to byl někde ten rybář, že to byl ten Billy někde a chytal tady v té řece, tak to zkusíme zde. Jako vůbec nevím, jestli to má na to nějaký vliv, jako samozřejmě to je asi to jenom jako... jistá věc. Aby to nějak vypadalo.
A kdyby to měl brát z reálu, tak asi bych řekl, že budu tady rybařit taky, protože to je přece má trošičku víc zkušenosti s rybařením. Perfekt. Vili bývá na prv od mostu. OK, no. Přesvědčil jsi mě. Nevšimli jste si něčeho? Já tady nechci nějak sexistický, ale v jednu chvilku tady byla Dana, Natka samozřejmě, a Lucy. Jsem měl dokonce 3 slečny, které mě aktuálně sledovali na streamu, to je docela rekord, bych řekl. O můj ty bože! Já to zkusím tady. Perfekt. A já nechci ale tohle. O, co to bylo? Děláš si srandu? Děláš si srandu? Hej, to si fakt... OK, můžete mi říct, jak mám chytit tady tu rybu? Můžete mi říct, jak ji mám chytit? Jako já fakt nevím, ale... What the fuck? Dobrý, zase tohle se vůbec nehebe. Dano, tak tohle byla podpasovka. Jo, dobře. Ne, pojď sem, ne. Já nevím, já na tohle mám prostě smůlu. A už nemáme dokonce ani energii. To je něco s ním, ale... Vždycky se dá něco sněst. ale Danobo neumřel. Ježišmarja. Hej, ale dobře, teď ti to možná líp dokonce kavímu. Promiň, kaví. Zdá se, že jsi našel špatného učňa, ty co zkoušel na Mikim, ale zdá se, že... talent si měl přímo před sebou. Ej, to přidává tak málo, to je hrozný. To bych přidával ještě míň. Kolik přidávají ty ryby jsou to? Málo. Teď by to fakt chtěl jenom to lahváči. Co je? Už to samo nejezdí? Já jsem si rozbil bez takto, ne? Ten háček. Fajn. Ne, to jsem nechtěl. Vykašlel se to, očka, se podívám. Já jsem si rozbil, aha, ten se dá rozbít. A se dá rozbít, to je zajímavý docela. A tak nevadí, no. Už nemám aimbota. Už se to nezaměřuje samo. Perfekt. Hej, kolik těch pajků už mám? To je neskutečný. Já to nechytím, ale říká, že to nechytím. To je prostě vždycky smůla.
A se můžu stát, že já chcou, ale... Pike! Běžte do háje s těma pajkama! Oni tam většinou bývají bublinky, kde prostě je těch ryb prej víc, ale tady jsem zatím žádnej neviděl, jako po té řece. Bůh ví, jak to je v zimě. Jo, děkuju, budem, no. Tak pojď. Bednička, pojď, já si... A co, aj tu bedničku! Dobrý. Geot. Víte co, já zkusím, tady je větší hloubka nalevo, já to zkusím chytat tam. Pojď, kavi. Je to Pike. Mhm. O, počkej. Žádný prudký pohyby. Já jsem to se ti říkal, co jsem ti... Hej, Tomi, řekněte, jak tohle mám chytit, to jako vážně? Neděláte si srandu třeba? No tak jasně, no, že v tom moři... Že v tom moři je to častější. Aniže tam nevždycky se k tomu jakoby dostaneš. Ale viděl jsem na internetu glitche, kdy prostě borci jakoby vlezli do moře, že to normálně na něj stouplí. Takový ježíšové. A vyloženě tam třeba došli až k tomu a chytali přímo na tom. O můj ty bože, jak dlouho mě to trvalo. A on tam má dokdy otevřený. Chtěl to Willy, ne? Jo, od 9 do 5 odpoledne. Leda bych ho někde našel. Pojďme se, jestli není v hospodě, ale ono už je pozdě docela. To asi nebude. Mio vlku, počkej. Willy! Je vypadá se kvality rovy, že řekl blablabla. Ok, dívej na. Pět se pás, ale not bad. Kavi, oni se hebou random, chápu. Oooo, počkat. Ahoj. Už se z ní na to ptala. Oni se chovají jako random, víš, že oni lítají prostě náhodně, že tady nejde o to předvídání, kam ta ryba se pohne, ale výloženě, že ona prostě se jakoby hejbe samovolně buhýkám. Jakoby buhýkám, prostě se hejbe jakoby v tom jezdci, ale hejbe se náhodně. Takže předvídání tady jaksi fungovat moc nebude. Tak, ryby si necháme teda zatím, když už je takhle máme. Dáme tohle, tohle. A tohle zase můžeme zasadit, my se to mě zasazený přece jenom, ale ani nevím, co to je za tu kytku a to je jedno. Tak. A jo, takhle, jakože každá ryba má jakoby každý druh, jako tak to myslíš? Jakože třeba ten pike se hejbe jako určitým způsobem jak ty ostatní, jo? No tak asi jo, asi by to šlo nějak. Možná, nevím, netuším. A když to říkáš... Mně teda zatím připadalo, že to lítá jako většinou, že to většinou lítá jako fakt náhodně, no.
že prostě tam ani nejde pořádně vypozorovat, kam se to hne, ale těžko říct, no. Tak, schováme si ještě tohle, výborný. Geo, samozřejmě, mám tady nějaký schovaný, nemám, jo, mám tady dva, si pak skočíme rozbít. Tak jo, máme zase hodinku a máme dokonce nový level off. Level 7 fishing. Mám tady nějaký kork, dobře. Treasure Hunter, what the fuck. Mrknu na to. You progress have been saved. Treasure Hunter. Bota crafting, že jo? Jo, tady. Fishing dot escape while collecting treasures. Also slide increase the chance to fish. OK, to zajímavý, to by se mohlo hodit. To je nějaký booster. No každopádně, máme hodinku, takže zase uvidíme se zase v pondělí, samozřejmě ze stade valím. A uvidíme, možná, nechci teďka nějaké cát, protože zítra ještě mám nějaký plány, ale třeba zítra nebo v neděli, tak by mohl přece už konečně proběhnout, já se k tomu musím dokopat, by mohl proběhnout nějaký ten maraton Stardew Valley. Jel by se třeba, neřekněme, od 6 od večera třeba až do půlnoci, samozřejmě uvidíme, ale chtěl bych to provyslet nejdřív a já myslím, že tenhle víkend by snad mohl padnout. Uvidíme, jak to půjde, protože říkám, třeba na zítřek mám ještě nějaký povinnosti, bohužel. Tak jo, takže já vám děkuji, že jste se dneska došli, samozřejmě můžete hodit like, koment pod video, jestli máte jakýkoliv názor nebo cokoliv, můžete hodit odběr na můj YouTube kanál, pokud ještě tam nemáte odběr a líbí se vám moje videa, a samozřejmě u dalšího streamu nebo u dalšího videa, čau.